クソスパフスだぜ。Vítej ve vyvolávačově žlebu. Ani krok zpátky. 30 sekund do zrození poskoků. Můj cíl je jasný. Zrodili se poskoci. Nedopřeji si odpočinku. Nehodlám tolerovat zbabělost. Měj se na pozor. Mám své rozkazy. Určí cestu. Spojenec byl zabit. Nepřekonatelnou silou. Síla nadešla. Určí cestu. Ani krok zpátky. Cíl je jasný. Nedělej žádný.
Nexus powstane. Nepřítel byl zabit. Tvoj zářez! Musí si odpočít. Nepřekonatelnou silou. Ani krok zpátky. Nedělej žádné chyby. Měj se na pozor. Určit cestu. Své rozkazy. Noxus povstane. Nezastavitelný. Spojenec byl zabit. Noxus povstane. Zabít nepřítele. Učíš jej slavu.
cíl je jasný. Ani krok zpátky. Nedělej žádné chyby. Nepřítel byl zabit. Nehodlám tolerovat zbabělost. Nekompromisní. Nepřítel byl zabit. Ani krok zpátky. Nedělej žádné chyby. Noxus povstane. Cestu. Nekompromisní. Můj cíl je jasný. Překaženo.
Nepřítel byl zabit. Děj se na vozu. Překaženo. Noxus povstane. Nepřátelský dvojzářez. Spojenec byl zabit. Cestu. Síla. Nedělej žádné chyby. Nepřítel byl zabit. Spojenec byl zabit. Nedopřeji si odpočít. Můj cíl je jasný. Podařilo se ti zabít nepřítele.
zemřou v mojí rukou. Budou litovat, že se příčili mé vůli. Noxus povstal. Mé moci se nic nevyrobí. Nedopřeji si odpočinu.